Gól pro mě znamená asi vyústění nějaký celý práce toho týmu a je to ta největší možná odměna pro ten celý tým a pro fanoušky. Přivedl mě tomu táta a začínal jsem kolem 5 let spolu s bráchou, který mu bylo 7 a bylo to FK Chuděrov. Samozřejmě největší jsem byl se dostat do Sparty, co se mi splnilo a pak samozřejmě jsem dělal další kroky v té kariéře do Ruska, pak do Anglie, do Skotska a vlastně do Španělska. Takže jsem rád, že jsem poznal všechny tyhle země a jsem za to vděčný. Byl to první zápas sezóny a já jsem dostal po Tomášovi Řepkovi druhou červenou kartu, takže jsme byli vyloučený 2, prohráli jsme 2-1 a pamatuju si, byla skvělá atmosféra a bylo tam asi 25, možná 30 tisíc lidí a já jsem slyšel jenom trenéra Petr Želuk, jak naměřoval. Byl jsem střídající hráč a prohrávali jsme s Ostravou 1-2 doma a měli jsme rohovej kop, já jsem vystřídal, šel jsem na roh, dal jsem gól a brankář při tom střetu mi rozbil hlavu, takže jsem zase šel dolů do hřiště. Jak jsem říkal, že hrát za Spartu byl vždycky můj největší sen a vyhrávat samozřejmě titul se Spartou tenkrát bylo asi takový, že taková pravidelnost a teď už se to neděje, tak samozřejmě každý ten titul, který byl, na něj rád vzpomínám, no, hrozně. Samozřejmě, jak jsem říkal, jsem byl rád, že jsem po té Spartě udělal další krok a byl povedený. Co se týká Ruska, tam samozřejmě jsem byl jeden z nejdražších hráčů vůbec, první takovej mimo SSSR, takže jsem 2 roky tam provedl a myslím si, že byli úspěšní, jak fotbalově, tak lidsky. Pak samozřejmě jsem udělal krok do Chelsea, samozřejmě obrovský skok, kde to nebylo jednoduchý a já jsem chtěl hrát, tak potom jsem udělal další krok na hostování do Birminghamu, kde se mi dařilo. Pak samozřejmě jsem si mohl trošku možná vybrat, kam půjdu a zvolil jsem Celtic, už kvůli té Champions League, která mi chyběla. Nějaký rok uběh a vrátil jsem se do Ruska, protože jsem to tam znal, to prostředí, vím, že mě tam měli rádi, tak jsem se tam vrátil. No a po 2 letech jsem se přesunul do Španělska ve 32 a možná to byla vůbec nejlepší část mé fotbalové kariéry v dresu Realu Zaragoza.